Hlídka PME se pokusí toto vozidlo standardním způsobem za použití výstražného světelného zařízení vozidlo zastavit. A zákrok jako takový je zahájen. Dojde k představení hlídky. Řidič věděl, že se jedná o hlídku policie České republiky. Řidiče hlídka vyzvala k předložení dokladů. Samozřejmě často se stává, že naši občané nejsou moc sdílní s tím, že je někdo obtěžuje, že je někdo z policie zastavil. Policisté následně provádějí lustraci osoby a bude provedena i prohlídka vozidla a především zavazadlového prostoru. Můžete si všimnout taktických postupů, vzájemného krytí, ostražitosti, které se může v mnoha případech vyplatit. Zavazadlový prostor skrýval zbraň, kterou osoba použila proti hlídce. Střelba byla opětovaná, výsledkem je, že náš policista je lehce zraněn. Následně na místě probíhá především poskytnutí první pomoci policistovi. Na tu osobu podezřelou přijde řada. V tomto případě je velice důležitá komunikace s integrovaným operačním střediskem a po poskytnutí první pomoci je následně velice důkladně celá akce a celý zákrok zdokumentován a vyhodnocen. Takže já tímto tuto ukázku ukončuji, děkuji kolegům. Vidíte, že se celý zákrok odehrává poměrně rychle. Opravdu tam hrají důležitou roli doslova vteřiny. Hlídky PME jsou pravidelně cvičení proti útokům agresorů tohoto typu.